tvé oči dnes vláhou čpí. A ruce se chvějou jak list. Z okna se díváš, a proč? Bůh ví, proč slzné váčky jako píst mi tlačí slzy z očí ven. Proč pod nosem máš náhle hlen, proč úkosem se díváš jen? Ty nevíš. Ne? Opravdu? Tak co se stalo? Prostě šťastná jsem. Já vím to, cítím to, desítka přišla k nám a je tu. Cítím to, křičím to, sklepne se dárky nám. Dnes mi nevadí, sichravé studio. I když ten mikrofon hrozně studí, jo. Vzpomínáš loňské nahrávky, jak mysleli jsme jen na vdavky. Neříkej, že to vše odvál čas. Vždyť přitom třesí se mi hlas. Kalendář říká, je tu zas. Sklepovská besídka jen pro vás. Yeah.